Tak Petr Kirchner dlouho odolával naší kameře před rozhovorem, ale dnes, když už střelil branku, tak jsme si ho pozvali. Petře, ty jsi střelil branku s kapitánskou páskou, podobně jako Tomáš Okleštěk a pak také Tomáš Prokeš, tak dávala nějakou větší sílu, že se ti podařil ten blafák brankáři a branku si střelil? Já si myslím, že to není opásce, že my jsme si z toho sice dělali srandu, že jsme všichni tři kapitáni dali gól, ale nevím, jestli to bylo tím, že jsem šel místo Oklího do útoku, takže jsem tam měl otevřenou branu a viděl jsem, že ten stoper dává špatnou rozehrávku, tak jsem to zkusil vypíchnout golmanovi a povedlo se. Pak Proky šel místo mě, dostal pásku a dal krásný gól z krásného centru od Štrombyho. Předpokládám, že jsi rád za tu branku, protože na té pravé straně útoku se snažíš ty útoky podporovat, dávat centry. Měl jsi je tam také i v tom dnešním zápase. Z nich se tedy nepovedla ta branka minimálně v té první půli, ale ta branka tě určitě těší. Jo, tak já jsem rád, když dám gól nějaký, pomůžu tomu týmu, ale jak říkáte, jsem na té pravé straně a mám za úkol hlavně ty góly připravovat, centry. Oklimu jsem na ten druhý gól nahrál, takže mě to těší tak, jak kdybych dal i gól. Teď vás čeká poslední hlava po Velikonocích. Podcenění nehrozí? No nehrozí samozřejmě. My musíme jít od zápasu k zápasu a my se nemůžeme dívat, že jsme dneska i hráli 5-0, takže v úterý začneme zase trénovat a budeme se soustředit a musíme to zase potvrdit. Jak prožiješ Velikonoce? Já Velikonoce prožiju, budu odpočívat a s klukama si určitě zajdem na Mandragoru jednu a na nějaký to pivko. Dobře, takže důležité slovíčko bylo řečené. Petře, moc děkuju a krásné Velikonoce. Díky vám.